Nazdar. Ukážu vám asi, nevím, 4 letadla. Takže můžeme si třeba víte co, napište mi do komentáře, jaký byste chtěli vidět. Já fakt nevím. Tady jsme vůbec nebyli minule. Vidíte, tady je ještě Faratel a dvojplošníků, ano, vidíte, sorry, japonský ten hydroplán, taky asi znáte, Kawasaki B17, Junkers, taková, nevím, jak se jmenuje přesně, oblíbená. Tak jo, napište mi do komentáře, jaký byste chtěli vidět letadlo. Tak čau.